Dámy a pánové, mé jméno je Elde Vampirius a vítám vás u dnešního dílu ze série Warframe. Kdy pak dneska budeme pokračovat? No, pro začátek tu máme obálku s nepřečteným. Víceméně to máme přečtené, očividně nevím, proč to blikalo. Pokud se vám video bude líbit, ohodnoťte odběrem, komentem, palcem. A kam půjdeme? RS máme otevřený. A máme tady Ker Sabotáž. Máme to otevřené celkově. Takže by to mělo nalogovat i se světem, pokud tam někdo půjde. A když ne, tak to hold proletíme solovečku. A to už se hold nedá nic dělat. Relikt. Nelly, svítej, děkuji za follow, pane. Enjoy. Hodíme štít. A jdeme na to. Search them out if you are willing to shoulder the added risk. Aloj, tak to se nám hodí. Nová výzva. Já vidím, že tenhle to má na salátu. Totála salámu. Dobře. Téměř na první pokus. To nám ukazuje nahoru. Vyskáčem to, nevyskáčem. Kudy tudy. Tady je náš cíl. Nice. Your target is the reactor. The reactor will have tight security. Watch out for enemy patrols. Lakuka se nám připojil. Jsem trošinku přeletěl. Tam je díra, super. Nox. That's the reactor. Expose its core and destroy it.
A, tady to máme. Ok. Přesně minul. Sure. Tak. Co pěknýho. Zase je. Jo, takhle tento celý obíhá teprve. Ježiš, to je brzda. Nic z toho na dálku. Nič obecný, jo, tak. Trošku se expnul kur a dežry. Co tu máme dále? Draco survival. Tak se odemkl. Si ho můžeme dát jako meso Fisher. Klidně. Aha, jeden jediný, no tak to je super. Tak to nic, to si ho dáme jako regular mission.
S jedním meso tam fakt nemá smysl chodit. No, life support, rozjetý. Tak si pěkně pozbíráme. Tenno, prepare for life support. Tady by měla být věžka. Nemá cenu. Life support has been replenished. Okay. Life support on the way. Still. Nevidí. I've delivered another life support capsule. No. Extraction is available if you need it. The operative has just made their first discovery. Keep up the good work. A kde pak máme extraction? Tam. A good. Life support activated. Tak to je ideálka. Pomaličku přesunout. Get ready for a capsule. Aspoň pojďme vystoupit. Another life.
life support capsule is now available. Z 20. Jo, to už je finish. Additional life support has arrived. Co pak tu máme? No něco jo. Life support capsule. Life support activated. To škrabal na něco? Jo. Škrabal, ale neotevřel. Takže. No vidíte, že se mi desetiminutovka splněna. Zbytečné prodlužovat. Life support capsule.
Tak, minuta doběhne a jdem fuč. Aha. Kamení glemové. Additional life support has arrived. Mission complete. Excellent work, Tenno. Well, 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 nice. No a co tu máme dále? Grainer, Exta, Ludy. A pak se nám to říká, ale Jupiter Junction splněno. No, tak to potom můžeme přeskočit též. Dáme tady to novo. Rescue. Tak, už jsou tam lidi. Jeden, aspoň. To bude krásně odsýpat. Intel suggests that our person of interest is in the vicinity. Search for the hostage and bring them home. Bring them home. Tak samozřejmě se pokutíme. Bez toho domů. Stitch tady je. Without rescuing the prisoner, keep searching. Aha. Tak, jodolnější už. Nicméně ještě je to v pohodě. Jaký to byl ťando? You are approaching the holding area. Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence. Samozřejmě půjdu z opačné strany. I jak už to tak bývá. We've reached the prison. Find our prisoner in one of these cells. Kempíš za špatnou stranu barikády. Thank you, Tenno. Prisoner located. We need to get them back to command in one piece. Find your way to the exits, and don't leave the subject behind.
Jo, tam toho mají za sebou. Co? Tak, občas tam vyskakali docela peklo. Tak, fragment mají označený, jestli chcou. Tak, ještě jeden a začne. Extrakce z planety, nice. A to se vždycky platí. Tam liberátor 7 z 10. Dámy a pánové, děkuji za zhlédnutí dnešního videa, tady to pro dnešek zapíchneme. Pokud vám video líbilo, ohnajte ho palcem, komentem, dejte odběr, pokud ještě nemáte, a naviděnou zase u dalšího videa.